Co se týká přenositelných zařízení, pro mě je to jednoznačně trend poslední doby. Označujeme to obecně jako nositelná elektronika. A tahle nositelná elektronika dneska je reprezentována zejména smart hodinkami nebo chytrými hodinkami. A máme v tuto chvíli jako Mastercard v portfoliu dva typy partnerů nebo dvě značky, které umožňují tuto platbu. Jsou to výrobci Garmin, sportovní hodinky, zejména teda pro nadšence v oblasti vytrvalostních běhů, sportu, jakýchkoliv i plavání. A pak jsou to Fitbit hodinky. Z hlediska toho vývoje, jak to vůbec vnímáme, nebo jak já osobně se k tomu stavím, můžu ukázat v podstatě, já sám na svém zápěstí jedny hodinky Garmin mám a přiznám se, že to mám z toho titulu, že zejména jsem byl velice zvědavý otestovat vůbec, jak ta platební funkce funguje, jak je to složitý na používání. Takže pro mě samotného je to něco, co určitě využívám a mám na základě těch zkušeností i chuť dále to používat, protože mi to přijde velice jednoduchý a pohodlný pro platbu. Jak vidím z hlediska ostatních kolem sebe ve svém okolí, tak to vidím vesměs pozitivně. Pro ty uživatele je to v zásadě pohodlí dvojího faktoru. První, že získává průběžně informace na své zápěstí o tom, jestli mu někdo volá. Takže toto je úplně ideální záležitost pro běžné obsluhování. A ta druhá věc, kromě toho pohodlí, je samozřejmě i ta praktičnost, kdy vy můžete následně s těmi hodinkami platit a přitom nemusíte ten telefon ani u sebe mít. Jestliže dnes považujeme v rámci Mastercardu a digitalizaci karet do mobilního telefonu jako něco běžného a hodinky tedy jako něco inovativního, tak můžeme to v zásadě vidět dvěma. Pro dnešního uživatele je zatím tou inovací platba mobilním telefonem, ale během několika let se dostanu taky vlastně do stejného vnímání, tak jak to vidíme my.